Ahoj, Velka, a jsem Martin. Aha, ty jsi Martin, jo. A já tak jmenuju. Ty se jmenuješ, nevím, jak ty si řekni. Já jsem Martinka. Ty jsi Martinka? Ne, Martinka. Martinka, aha. Já jsem dinosaurus. Ty jsi prostě dinosaurus. Jsme dinosaurusy. Ano, jste dinosaurusy. Počkej, já už musím jít, to si ho doufíte. Já už musím. No a my vyrážíme do planetária, protože jsem konečně sehnala vstupenky a jdeme na hvězdnou oblohu pro děti. To myslíš, že tady vystratili popeláři? Jo. A nebo to tady nějaký lidi nechali? To jsou lidi, co? Jo. Co jsou ty lidi? Ty jsou snad prasata. No to jo, tak. A ty taky myslím, že jsou prasata. Když nechávej odpadky. Ne, spěcháme, nebudem dělat blbosti, já jdu. To jsou sluněta. No a kam jdeme, řekněte. Do planetáriu. A kdo se těší? Já. Tak první se potřebovali pořádně napít a pak se půjdeme podívat tady na ty planety, které tady mají na zahradě planetária. No to. No jo, tam je obloha krásná namalovaná. Tak to nám tam budou promítat, jo? Těšíte se? Jo. To bude určitě pár. Hele, a než to začne, tak ještě si budete vyčurat, jo? Kdo bude potřebovat. Ne, nekloktáme, pijeme, jo? Vypijte to hezky. Myslíš? Jo. No, na Neptunu asi už, jo. Hele, tady to je Saturn, tohleto veliké. Tohleto je Jupiter. Jo, tam je hrozný tepro. Možná, jo. A to je Saturn. A tohle je Mars. Ten je malinký, co? Ten je nejblíž k nám. A takhle existuje malinký? Jo, on je takhle proti naší zemi malinký. Musíš to brát proti té naší zemi, víš? No, to tam nech. A to je Uran. Uran? Hele, pojď a najdeme ten Dražilov. To je naše země. Ano. Já takovou, jak to udělal ve světu. No, vidíš? A pak tady na ten strop s jíma budou promítat a budou nám povídat o té Zemi, o těch planetách a tak. Tak za 5 minut to začíná. A jak se vám to tady líbí? Dobře. No a těšíte se, že? Už se nemůžete dočkat. Už jenom 3 minuty. Kolik je to 3, Simo? To? Správně. 2 hoze. No, my jdeme nahoru. Jako když letíme spolu v raketě. My jsme kosmonauti. Teprve tehdy vznikaly tyto hvězdy a z toho prachoplynného mračna teďka ještě vznikají planety. Teda, ty jsi zalezla úplně dovnitř. A furt je tady něco lehká. Jako kdyby tady byl... Plavou, jo, budeme se dívat, jak plavou, ano. A na čem to plavou, Simo? Na bote. Na paddleboardu. Díky. Tak jo. No, Áňa dneska dělá večeři pro sebe a pro Simíka. Co? Spadla dělám z kořápka? Jo, no, tak ji budu muset vylovit. A budou to těstoviny, máme tady ještě ty. Vylový, prosím. Tyhle ty a s vajíčkem. Já to mám vylovit, tak já jdu lovit z kořápky. Jak vám to jde, paní? Dobře. Jo, tak chvilku budete jíst, až stuhnou všechny vajíčka, jo? Musíte stuhnout. Tlapky. Ano, to jsou ty tlapky, poslední večeře na balkóně. A vařila ji Anička. Jaký to je? Dobrý. No, skvělý. Tak já mám ještě tady udělaný salát, já mám tady housky s pomazánkou, Áňa už se hlásila, že by si taky dala. A Síma se diví, že já budu sedět na téhle malý židličce, ale mě to úplně stačí, Símo.
Máme dojedí, no Anička ještě si dává trošku salátku a pak už nás čeká dneska velký koupání a spinkání. Poslední noc u Bibi. Dobré ráno. Může si ho půjčit, co si dostal od Martina. Dobré ráno, tak tady děti si hrajou s igračkama. Já tady svařuju rýžový ocet. No mám teda úplně zadělaný kamna, to si nevšimejte, to víte, to není čas teď řešit. Svařuju tady ocet, skoro hotový. Rýžový ocet, cukr, sůl, protože jsem ráno vařila suši rýži. Neboť dneska budeme mít k obědu suši a vezeme ho i do Prahy Haničce, protože dneska už vracím dětičky, mamince a tatínkovi. Dobrý fuk. Jo, já jsem jenom posunula, protože jsem chtěla říct dobré ráno. My dneska snídáme slaně, aby to nevypadalo, že po nás jíme sladký jídla. Tak děti mají chlebíček s pomazánkou, s tofu a s sírečkem a salát. Ale Bibi se dá dort. Může. Můžu si dát tvůj dort? Jo. Tvůj taky? Tak jo. Protože ty pomazánky bylo akorát na tady ty dvě housky. On byl malovat, ale Sýma našel nůžky. Takže hned začal stříhat. Nechceš to teď stříhat od tady ty druhé strany třeba? Co? Tady to je kezky. Tak tady to. No. Co? Tady kezky to. Dobře, tak jo. Tak Sýma si možná papír rozstříhá. Já to tady usíhám. Dobře. Kousku mozu neudělá domesek. Dobře. A jde ti to stříhání? Jo. Jo, baví tě to? Jo. Tak ukáž, jak to umíš. Na to, že jsem mu to vůbec neukazovala. Trošku tam styl ještě vyladíme, ale dobrý. To Áňa, ta za zpěvu zase už začala malovat. Áňo, co to bude? To je překvapko. To je překvapko, jo. Takže se nemám koukat? Hádej. Můžeš se koukat Áňa. No já to vidím, jako by to byl ten velký vůz, co jsme viděli včera v té hvězdárně. Ne, to je malý vůz. Jo, to je malý vůz. Aha, tak to já jsem asi dávala špatně pozor, že? A prosím tě, ještě si pamatuješ, malý vůz byl a velký vůz byl. Jaký ještě byly souhvězdí? Nějaký si pamatuješ? Sirius. Takový ten s tím opaskem, nebyl to Orion? Že jo? Sirius, ale Sirius není souhvězdí. Sirius je co? Hvězda. Správně, hvězda. A jaká je ta hvězda? Záživá. Nejjasnější. Nejjasnější. No jasně. Taky se ti to líbilo včera, tý vězdárně, Sýmo, jo. Jo, jo. No, tak. Ale já jsem se bál, kde jsme letěli. No. A holu. No, to jsem se taky trošku bála, to bylo hodně rychlý, co? No, ale jinak to bylo hezký, ne? Jo. Co? Já mám krásnou, vyfénovala, umyla hlavu a vidíte, hned dostala takovou pěknou pochvalu od Aničky. Ty máš taky krásnou hlavu. Já taky. Ty taky. A budeš taky něco malovat, Sýmo? Slunsko budu. Dobře, dobře, dobře. Tak jo, takže pracujte si a já si asi udělám angličtinu. Můžu si ještě udělat jednu angličtinu? Jo. Tak jo, tak díky. Umělám jsem se Sýmu. Málem si se stříhnul? No to dej pozor. Jako Áňa. Ukáž, jak to tam dáš. Ty jsi s nima našel tady tu vycvakovačku a děláš kytičky, jo? Jo. A to umíš úplně sám, Sýmo? Jo. No to už máš tři, koukám, no. No a tady jsi namaloval paňáčkům hlavy, to je taky hezké. A namaluješ ještě tady na Bibi ručičku ty obličejíčky. Ale ty musí. Ty jsi dostal úkol od Aničky. Jaký? Dostal jsem ode mě úkol, že mi přineseš brýle. Já se tě budu vyšívat. Aha, a jaký brýle potřebuješ? No takový ten růžový. Ty byl asi u mě v kabelce, nebudou? To on i Sýma neví ani, víš? Já jsem mu to říkal. No, on to asi zapomněl, víš? Tak já jdu najít a pošlu tě po Sýmovi, jo? Jo, jo.
My jsme tady vymysleli se Símou, že ty kytičky, co vycvakal, tak tady chtěl nalepit, ještě mi přines další, tak je tady takhle vysypem. O, těch je. A já je tady přilepu tavnou pistolí. Už to máš dovyšitý, Áňo? Ano. Super, tak já tady to dolepím. Taky si to zelený. Ty chceš taky zelený, nechceš to na oranžový, abyste si to poznali? Tak já vytáhnu ještě jeden zelený, jo? Tak si musíš jít, Áňo, vycvakat kytičky. A nebo můžeš si vzít jiný vycvakovátko, aby se to měli jiný. Símo, už to bude. No, budeš to muset držet takovýhle malý kousíček. Úplně to máme plný, podívej. A ještě tam uděláme ty žlutý středy, pomůžeš mi? Jo. Tak počkej, pitneme tu pistol, ta je horká, víš. To tak pojď, Síma, tě ho budu držet a budeš si tam dělat ty tečky, nebo já budu dělat tečky? Spolu? Spolu? Tak, takhle puntík. A puntík, puntík. Už dovyšila obrázek. Pro koho to bude, Áňo? Pro mámu. A ukáže nám to i z druhé strany, jak to má? Já jsem to taky mít. No super, a ukáž ty taky, ukáž ten náraz. Ten. A Síma má tenhle ten... Je! Yeah. Ne. Na ruku to chceš, nebo co s tím chceš dělat? Nejenom takhle to dáme mamince. Na ruku to si, ale hlavu ne. Co, na hlavu ne, na ruku jo? Tak to nějak uděláme, jo? Jo, to zavázeme. To se Símou dali na ruku. A má rára, ve krásný. No vidíš, Símo? Anička mi tady ještě vystřihuje ruku na památku. To si někam nalepím, můžu? Jo. Tak jo. Kouzlo nechtěného, ale je to hrozně hezký. Provedli měření a zjistili jsme, že Síma dorost ve 3 letech má úplně stejně jako Áňa. A Áňa už má, kolik jsme říkali, 107 cm. Tak já jdu vyrobit tady ty šipky a nalepíme to tam, jo? Tak. To zněl jasně, než odjedete, musíte tady uklidit. Podívejte, jak šurujou, to jsou zlatíčka. Co? A umejt. Všechno umejt, jasně. A všechno? Uklidit. A všechno uklidit a všechno usít. Tak jo, tak to uklidte, pak zamotáme suši, napapáme se a pojedeme, jo? Juhu! Jdeme připravit všechno na suši, většinu máme. Teď mě potěšilo tohle nádherný avokádo. Po dlouhý době mám takové krásný. Jako fakt je úplně bez chybičky. Ještě vloupeme šlupku. Uděláš to tím nožičkem. Ano, tady ty už jsou, tady to uděláme, až budeme potřebovat, víš. Jdeme balit suši za asistence dvou. A nás oba dva. Oba, každý si uděláte jednu ruličku, jo? Ano, Símo? Jo. Tak teď koukej. Co to je? No to je řasa. Ta se takhle položí na tu podložku. Nešahat ještě. Pak se namočí ručičky. Já ti tu lejže tam dám asi, Áňo, jo? Ne, já ji dám teda. Tak si jaký namoč ručičky, já ti tam dám a ty si ji rozplácneš, jo? Jo, jo. Tak, takhle tam máme lyži a teď si těma ručičkama Áňa tu lyži tam musí úplně naplácat do placičky. Pustou lejzy. No ta lejže se tam dává, víš, takhle, hele, a takhle se tam musí naplácat úplně do placičky, do hubení. Tady tak, tady je takhle málo, tak tam ještě přidáme, jo. Tady je ještě málo. Tady, že je nejtěžší na tom. Tady, ne, tady úplně musíme nechat místečko na konci, aby jsme to mohli zalepit, jo? Tady si ještě dej malinko. A tady ještě. Ne, tam ne, tady se lepí jenom nahoře, tady to měla dobře až do konečku. Jo? Hele, já myslím, že teď je to, už je to dobrý. Jo? Tak já si umyju ruce, tak si taky umyju ruce trošku. A teďko, pozor, Áňo, trošičku tady těch tofíčkový pasty se tam dá. Ta pomazánka, to ti chutnala. Aby to bylo takový mokroučký a dobrý, víš? A teď si tam můžeš dát úplně, co chceš. Určitě avokádo, já ti podám 2 kousky, že jaký krásný. Tak si dej takhle vedle sebe. Si tam mám mrkvičku. Ne, hele, takhle, úplně až do krajíčku. Si tam jo, dám tu mrkvičku. Mrkvičku, a teď už sám Áňa může dát, co chce. Určitě tofu si tam 2 dá, že? No, můžeš mi to podávat. Já si tam jenom dám tu... Já jsem dala řekvičky, co si tam ještě asi Áňa dala všechno. Abych sem dala i mrkvičku, papriku a okurku, ať to má všechno dokonalý. Všechno dokonalý?
No. To všechno dokonalý. Jakože ať je to výborný sushi. Aha. A prostě tu tady tam. Ta rejže proč je tam? Než jsme ji tomu vařili, víš. No podívej, jak to má krásný ta Áňa. Nikdy dost, říkáš? Tak, hele, už se nám tam asi víc nevejde. Tak trošku to roztahneme. I ty, ty krajový mají taky trošku. Tady ještě můžeme třeba jednu papričku. A jednu. Takhle víš, aby ty krajní kousíčky taky tam bylo toho dost. Tak a teď pozor. Začneme kouzlo. Símo, koukej na to. Ti pomůžu s tím začátkem, jo? Budu to držet. To motej. A já to budu držet, jo? Tak. Očkej, ty to máš moc brzo. Že jsme neměli udělanou první otočku. Teď to zmáčkni trošku. Pozor, teď tady musíme trošku namočit ten krajíček, ať se na to sledí. Pozor, pozor, Áňo, musíme to po takhle. A ještě jedna otočka. Čkyčky byly za na mrkev. Tak. A teď pořádně. Stačí, stačí, ať asi nám to nevyteče bokem. No už tam to tady vylejí. Krása, takže dáme Áně na svůj talířek. A dáme to na chvilku do ledničky, jenom na chvilku, jo? Než udělám všechny a pak si to spolu sníme, jo? A ty takhle ozdobíš ještě na vrch. Aby si to poznala. Aha, tak to je teda chytré. Anička si označila svoje sushi, aby si ho poznala. Já taky si ho. A ty ho si opak taky označíš, ale něčím jiným než mrkví. Já se ho ozdobím. Sama jsem to vyrobila. A co to je? Sushi. A máš ráda sushi? Jo. Skvělý. Počkej, ještě ne, musíme to nakrájet. Tadadá, Sýma si jde dělat svoje úplně první sushi. Nepodařilo natočit, ale tohle je první Simíkovo sushi. Tofu. Z tofu, ano. Tady na to máš? No, zakusky. A proč je tam máš? Protože jsem to chtěl ozdobit. Krásný, nádherný. Tak to dáme taky na chvilku do ledničky, já si taky udělám sushi a půjdem jíst, jo? Ani, ani nepočkala, už jedla. Tak co? Jaký to je? Dobrý. Jo, dobře jsi to udělala. Jo. Tak skvělý. Já to, a co ty? Taky jsi to taky dobrý udělal? A chceš sovku teda taky na mističky? Jo. Jo, tak jo, tak já ti jdu taky nakrájet, jo? Stojí s rukama. A ne jako kočička. A radši si to nemáči do té omáčky, jenom to je takhle, jo? Tak. Jaký to je? Dobrý. Tak jsme to zvládli a já si taky jdu dát sushi. Tak dáš, já mám radost, že to chutná. Přidám ti vodu, že to chutná oběma, protože to se mi líbí, že děti jedí sushi. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Mňam, mňam, mňam. Já jsem ověšená jako soumar, ale většinu přendám v Praze a děti už jsou taky připravené. Tak jdeme na vlak. Na nádraží ještě nezbytný časopis a jdeme do vlaku. Jsou tady namalovaný? Jsou. Jsme v dětském vagóně a není tady hra? Tak to je překvapení. Asi ji tady zapomněli nalepit, anebo ji někdo zničil, tak ji sundali, víš? Ale přímo u nás na okýnkách jsou ty obrázky, víte to? Vidíš to? Tady to jsou kousky obrázku. Tak nějak pro dětský. No, tak je tam dětský vagón, no. Dámy a pánové, vítáme vás ve vlaku Intercity číslo 532 Jižní Express ze stanice České Budějovice do stanice Praha. Já říkám Budějovice! Ano. Informace týkající se jízdy.
A pozdravu Budějovic. No jakože jedem z Budějovic do Prahy. Víš? A my jedeme se Samankou za tátou. No a to je do Prahy jedem, víš? V Praze bude čekat mamka a vezme si vás. A táta jede. Táta je doma, protože má, musí se starat o zvířátka. Víš? Máte hodně zvířátek přece. Je to pravda? Jo, já jsem viděl jeřába. Co jsi viděl? Já jsem viděl jeřába. Jeřába. Ale toho nemáte doma. Ne. Má zábavička, když v dětským oddíle je taky stojí na kola, prázdný. No. Hold hodinu 40, to s nima nějak tady musím vydržet. Proč jsi tady pod, dole na zemi? No. Kelsimo. Tam byly velký pejsci, jsi je viděl? Velký pejsci třeba honili auta. Velký pejsci honili auta. Tak budeme koukat ještě, co uvidíme z okna, jo? Jo. A Anička tady dělá úkoly, ta je šikovná, že? Jo. Už se pomaličku blížíme do Prahy. A já mám vlastně novinku, kterou jsem vám tady ani neřekla, já dneska nejedu zpátky na otočku, protože psala Eva, že má dva lísky do Stavovského divadla, takže já dneska do divadla a do Budic pojedu až zítra, tak to se už těším. No a jak se vám líbilo? Baby, počkej, musíme to říct. To je paráda nebo wow wow wow? Znamená, že dobře. Aha, tak to jo. A tobě, Simíko, jak se líbilo u Bibi? Dobrý. Je dobrý. A přijedete zase? Jo. Jo. Ale teď už se těšíte na maminku, že jo? Jo. No, tak to já teď už se netěšíme, jo. Bude. Teď už se netěšíte do Budic, protože už jdem domů. Do Prahy. Sám. Já počkejte, práce nebude. Že ne? Ne, se prát nebude. Ne, neprto se, dinosauři. Tady Stavovský divadlo. Dobrý den. Vás Evou zdravíme ze Stavovského divadla. Je to tady fakt krásný, vám to takhle ukážu. A je přestávka. Ale představení famozní. Vždycky obdivuju, kolik textu se dokážou naučit. Já, mě už by to tam nenalezlo. Líbil se vám můj vlog? Chcete mě podpořit? Pozvěte mě na kafe. Odkaz najdete dole pod videem.